snad ty snídani, že vám přineseme kus sejra. Aha. Je to trošku jetej, ale... Jo, jako my, no. Každopádně děkujeme. Já až potom, děkuju moc. Dárky tady berete, ne? Bereme jistě, bereme. Já jsem se chtěl zeptat, jak si rozumíte v šatně s Lunetik? Jste v jedné šatně, ne? Ne. V jedné budově. Což je krásná škoda, protože měli bychom se seznámit trošku blíž, no. Dobře, no tak já jsem čekal nějak, že prostě nás tohle téma zaujme, ale ne, dobře, no. Každopádně pojďme se bavit o muzice, kterou vy děláte, protože... Ne, budete hrát, hned jenom ještě řekneme, kdy bude ten křes váš. Kluci. Jo, křes. Ale... Kdo? Kdo? Roman to třeba řekne, nebo dám. Tak Romane. Křest proběhne 28. května v pražském Lucerna Music Baru bez povšimnutí nějakého výraznějšího lidí, médií a lidí. Tak jo. Takže ještě 28. května v pražském Lucerna Baru. Ale pozor, bez povšimnutí, jo, vás diváků. Takže já jen naposledy... 28. května v Lucerna Music Baru. Křest, já jen a desky Homo Funkien. Jo, chtěl jsem říct, ještě máme tře. 28. Jo. Co nám zahrajete? Co nám zahrajete? Už nám hrajete? Dobrý, hrajte. Čaj, malinku jsme zatančili a pojďme se podívat.